Non, boli nohy, kámo. Ej, ty se probudil dneska ráno, ne? A já nevím třeba, já nevím, jak bylo třeba tak kolem půl dvanácté nebo takhle. A teď, more, jdu do lednice, tam nic. Říkám, tak co to je tady, zima jenom a nic, jídlu ne. Kouknu na starou, a ona koukne na stůl, ne, a na stole nic. A říkám, co je? A ona furt na ten stůl. A ten, co to je ale, čaje. Jdu tam, a jaj, a tam kartička z pracáku, ne. Jaj, tak na to koukám. Říkám, jaj, more, ale to je dneska. Ty a za hodinu, ne, jakože. Říkám, no tak to nedám. To a ona a teď stará hned začala to ty dávky a jdi tam Lukáši, že jako jdi tam Lukáši, more dávky nebudou, tak říkám, no tak to jo, to. Říkám, no dík, tak se v obleču víc, normálně Adidas si vemu všechno a pak říkám, že zavolám tam, že ty paní, že mi bolí noha, ne? A tak volám, to zvoní a říkám, dobrý den, tady David Horvát, že já mám u vás jako dneska tu takovou tu schůzi, nebo schůzku, nebo tak, jak se to říká normálně. Ale že já nemůžu, protože mě jako vzalo koleno. A ona ne, a teď ona úplně se rozběsnila, ne, gáčovka úplně, že mám nervy na tebe, a ona, vy přijdete, nebo já vás vymažu tady z evidence. Říkám, no tak to přijdu. A se byť v oblík, no boty Nike, tady to, a jdu na zastávku. Na zastávku, ne, mají autobus. Přijde autobus, tak tam vlezu, víš, sednu si, mě fakt bolela ta noha, fakt jako, to more bolí, fakt, já nemůžu do práce kvůli tomu, už 9 roku. A teď za mnou přišel normálně za mnou přišel pán, a prej, že, jako, že chce lístek. A že, more, nemám lístek, z pracáku mám lístek, co chceš, gáčo? A on, lístek do autobusu. Říkám, no to nemám takhle, no já nenosím, ne, sebou. A on, no tak ale, že prý, že pokutu, ne. Říkám, jako pokutu nemám nic, nejmi pokoj, gáču v baní. A on, no takže zavoláme policii. A když já už jsem slyšel to policie, já už mám nějaký delikty. Říkám, no tak to ne jako policie, tak to já si jako vystoupím. A on, že to si nevystoupíš. Ty mi jako buď tady dáš pokutu nebo policie. A já říkám, kámo, nech mě, jsem taky bílej, i když jsem nebyl, tak ale lhal jsem. Ale a on prej, že ty poslouchej, ty mi dáš tu pokutu a v občanku. Nebo a teď jsme se tam tak jako vzduchali, kočkovali. No a teď s tím jsem to přejel, ne? No a ty mu říkám, dík, víš, co jsi způsobil? Moje rodina umře hladem teď. My nemáme nic. My doma děti nemají ani hračky. A on jako tak na mě koukal a nakonec mě pustil, no. Praták jsem nestihl, tak mě vyhodili a to je všechno.